Jste se dívali, že jsem v Česku zpátky, no tak jsem, no už asi měsíc. No teda zrovna rýmu, ale to nevadí, normálně jsem zdravej, ale přišel mi tady docela zajímavá objednávka. Tak se chci o to podělit, protože to je fakt krásný, krásný mramorování, prostě žeber. Nebudem to zdržovat, tady třeba. Objednal jsem toho 4 balení, kde je to čtvrtý? Nebo by tady by někde ještě čtvrtý. A je to vlastně z Irska a je to grass-fed. Jo, že se to bylo krmený trávou a to je za mě jako nejdůležitější, co má být a to je zdroj toho jakoby zvířete. To pak ovlivní tu kvalitu, jo. Ani to nebylo tak drahý, tohle jsou zrna žebra, ale moc té kosti tam není vidět, takže fakt je to krásně masitý a koupil jsem to fakt za brutálně dobrou cenu. Jo, vidíš fakt jenom kousek té kosti, taky short ribs, takže to se mega těším. Tady máte ukázku něčeho, co není ani bio, ani to není grass-fed. Je to tady prostě jenom chutnej steak, rump steak. Český produkce podle nějaký švýcarský výroby je to spíš jako chuťová věc. To jsem vzal jenom tak jako decentně. Je to i levnější vždycky, než když potom třeba se rozhodnete koupit právě bio. Tady máme vysoký roštěnec, takhle to jím docela jakoby často, to se ještě cenově jakoby dá, není tak hrozný, není to žádná úplně speciálka, ale je to bio. Tam nastává ten problém, že vy vlastně tím, že to je bio, tak nevíte, čím to jakože bylo bio krmený, ono to může být bio. Ale znamená to, že tomu dávali bio soju a podobné blbosti, a takže vám to neříká nic o tom, jestli to zvíře se páslo nebo takhle. A další věc, co musím ještě připomenout, tady mám ještě další jakoby, takový stejky grass-fed právě, grass-fed z Irska. Že grass-fed znamená, že to zvíře prostě se jako celý život páslo, o většinu života, ale zase už tam chybí informace, jestli bylo i v tom závěru, jestli bylo grass-finished, jo, jestli i na té trávě končilo, anebo jestli bylo ještě třeba v závěru dokrmovaný, protože když se podíváme třeba na tyhle krásný rebírka, jak je to krásně porostlý, tak mě to indikuje až prostě nějakou jako vagiu a vagia je vždycky takhle vykrmovaná, aby to maso bylo takhle prokušnělý a mramorovaný, to se dělá pro tu chuť. Ale z našeho pohledu, když řešíme jako zdravotní aspekt a tu nutriční kvalitu toho masa, tak je důležitý právě, aby to bylo kompletně bez tady těchto věcí. Takže tohle máte takovou jakoby ekonomičtější verzi, tak je to poměrně jakoby drahý. V normálním obchodě to neseženete, všechno to musím objednávat na internetu, bohužel prostě nevím proč. I rohlík jako takovej vlastně spoustu těch věcí tam už neprodává. Tady třeba vidíte skvělý bio hovězí játra, celkově jako prodage, jeden z mých nejoblíbenějších zdrojů. A už tam neprodávají ani koule bíčí, neprodávají tam srdce, neprodávají tam spoustu věcí, které jsem si kupoval. Když jsem jako odlítal do Thajska, takže jsem byl jako nepříjemně překvapený, že takové věci tam jakoby už nejsou, jo. No a tady samozřejmě potom máme z té, OK, tak tady to máte ještě vyloženě bez bio a je to vlastně to stejný, jako to bio, ale není to prostě bio, takže si nevíš, čím to jakoby krmili a jak dlouho to páslo, takže to takhle máte odstupňovaný. A potom jsou tady samozřejmě takový už jako speciálky, co si občas beru z Jižní Ameriky, tohle je na Uruguay. Tohle je zrovna taky vysoká roštěná. Vysokou roštěnu mám oblíbenou, abych pravdu řekl, nejradši mám nízký roštěnec. A abych úplně nejvíc pravdu řekl, tak já vlastně, moje strategie je taková, že já nakupuju vlastně online, co je zrovna slevněný, takže jdu furt expirace, akorát ta cena za kilo není třeba 1500 korun kilo, ale třeba 800 korun kilo, jo, nemám ilustrační příklad. TZN je to furt docela drahý, ale furt je to jakoby výhodný a za lepší cenu to prostě jako málo kde koupíte, nekoupíte, jo, pokud nemáte někoho z rodiny s nějakým jako domácím zdrojem. Takže co tak se týče masa, aktuálně jakoby jsem přešel na strict carnivore, docela mi to vyhovuje a nejspíš než vyletím do Thajska, tak takhle budu fungovat. A v Thajsku samozřejmě bych se toho chtěl držet, ale uvidíme, jaká bude realita, tam bych chtěl i zápasit. A co se týče koleše, mám to říct rovnou teďka, tu máme z krku, dobře, možná bych to mohl říct, dobře, kleš. Kleš nebudu tam na devíce. Long story short, jednání probíhalo v listopadu, proběhlo to tak, že mě Grznár vychválil v jednom podcastu, kde říkal, že já už do kleše nepůjdu a nepůjdu do MMA. Já jsem řekl, že půjdu určitě, kdyby přišla nabídka, tak kleš půjdu a že půjdu určitě MMA, aby zužitkovali tu zem, kterou jsem dělal závodně.
poznal jsem i speaker, jednali jsme o tom. Já jsem odjel do Thajska s tím, že nastoupím na osmice. Jednalo se tam o tom, že půjdu s Natanem a ještě s nějakým jménem, ale to už si nepamatuju. Měl jsem jít jakoby postupně pyramidu, že se budu probojovat až o titul s Michálkem v 7-7. Tehdy jsem měl vizi 7-0, což by byl Zach, Bayer a tady ti lidi, ale hele, kývil jsem na to, i když bych jako podvažoval tou dobou. To jsem zápasil 7-5 box a měl jsem na daily 7-6 na Carnivore, takže 70 udělat prostě easy. V Thajsku mi napsal, že se mi to hodí víc na devítku. Tak jako v začátku jsem z toho nebyl nadšenej, ale říkám OK, aspoň mám víc jako prostoru se připravit. V Thajsku jsem měl jenom Muay Thai. Říkám super, budu mít dost času vložně na MMA, protože je to trošku specifický. Abych to celý popropojoval a pospomínal si na tu zem. A že teda jako zainvestuju ještě jakoby závěr v té Praze. Apeloval na mě, abych prostě přijel prostě už v červnu, abych tady byl brzo, aby se to stihlo podepsat. A abych stihl být na tiskovky a tyhle věci, tak jsem naklusal. A chtěl jsem s nima jakoby to teda probrat, protože oni hrozně trvali na osobním setkání, což prostě chápu, někdo to takhle má. Tak jsem jel do Prahy, hnedka na druhý den jsem se zbalil v Mustangu, musím až ho zaflexit, ne? Neříkám to proto, ale říkám to proto, že obrovská spotřeba a obrovský sraní po Praze hlavně. 3 km 50 minut, to byl fakt extrém. V manuálu Mustangu prostě pain. Takže byl jsem tam na schůzce i s Lesim, i s tím Tiberiušem a samozřejmě se speakerem. Řekli mi nějaký tři jména, peníze jsem věděl, že to bude, ale možná, že to nebude prostě ten první zápas nějak zajímavý finančně, ale já jsem s tím do toho nešel, já jsem do toho šel jakoby s jinou vizí. A to byl ten boost sociálních sítí plus atmosféra, plus že mi to dá nějaký jakoby smysl, čemu se jako věnovat aktuálně. A že mi to dá tu motivaci hlavně to dělat jako fakt naplno a udělat obrovský progres v bojových sportech, což byla priorita. Byl jsem tam ve středu, řekli mi, že mi dají vědět pátek, max neděle, v pondělí teda, a já jsem teda zůstal celou dobu v Praze, díky Davidovi, který mě ubytoval a díky jeho rodině, protože to bylo u nich, on je taky odstěhovaný od frajerky, nebo byl od frajerky, takže jsme tam sdíleli pokoj, já jsem tam spal na zemi na matraci celý týden. Objížděl jsem tam gymy, ptal jsem se prostě lidí ohledně přípravy, ohledně i ubytování blízko gymu a všichni byli super, všem mega děkuju, bylo to fakt fajn na tom tréninku, jako až na situaci s Leošem, všechno bylo superový. Nebudeme tady rozvíjet ještě další side story, jo? To už jsem řešil na Instagramu a TikToku s Leošem, jo? To si přečtěte můj komentář, tím bych to uzavřel. Ještě by byl zápas s Leošem třeba, ne, to se nestane. Píšem teda v pondělí, jak to vypadá, oni, že jako řeší clash, že tohle nestíhají, po clashy mají 14 dní dovolenou a takže v tomhle termínu mi prostě nedali vědět z těch tří lidí, co mi navrhli nikoho, že by na to kývil, že by se to podepsalo. Já už jsem jakoby chtěl začít tu přípravu, už jsem tam hledal ubytování, hledal jsem si tam gym, všechno, abych 100% byl jako ready, připravený, dal tomu fakt maximum. Tak jak jsem zvyklý, v každém sportu vždycky dělám pro to jako maximum, pro ten výsledek. A bez odezvy, teď mají asi pokleši po osmíce nějakou dovču, takže nekomunikujou, ale já nemám nějak moc motivace ani komunikovat a s každým dnem, když se mi nevozívali, tak klesala moje nějaká trpělivost a vůbec jakoby ochota tam nastoupit, jo, takže aktuálně s tím nepočítám, aktuálně nejsem v přípravě, aktuálně si tady řeším svoje věci, prodej bytu, prodej Mustanga, další věci, přesunu do Thajska kompletní a řeším věci spojené s gymem v Thajsku. Budeme tam jakoby pracovat na MMA gymu, já tam budu vlastně ten vizionář od investorů a obchodňáků, jsou tam jakoby další lidi v tom ještě zainteresovaní, takže já nebudu jako majitel ani nějak jako takhle, ale stejně bych tam trénoval, stejně bych tam byl. Takže jsem rád, že se kvůli toho budu motat, že mi to usnadní prostě trénink, usnadní mi to všechno a ještě se budu moc vídat jako třeba s váma, když přijete na kemp. Takže to je skvělý, takže to jsou nějaké jakoby věci, novinky. To ze mnou, long story short, clash nebude, už nebude nikdy, protože já do Česka neplánuju se vracet na život, maximálně se sem vrátím vždycky na léto za kámošem a za rodinou. Ale jak říkám, všechno tady prodávám, budu tady rušit i trvalý pobyt, budu si zřizovat jako daňovku jinde, daňovou rezidenci a veškerý moje působení prostě bude asi aktuálně v Asii. A sledujte to. Teďka mi bude za 11.30 a
někam z P30, takže znova jsem se vrátil zpět do biznisu, stálo mě to fakt raketu, nejenom to, kolik bych utratil, když jsem platil tajský plus, plus český živor jakoby souběžně, to fakt bylo jakoby raketa, ta investice, ale ten největší problém byl ušlej zisk, protože jsem prostě upozadil to, co mě umožňuje tyhle věci vůbec dělat, a to bylo KSPčko a ten fitness lifestyle, úplně jsem to kvůli bojovým sportům a přípravě do kleše upozadil. Šel jsem občas i trošku na hranu, co se týče obsahu na sociálních sítích, takže ne, vždycky to muselo vypadat úplně jakoby legit. Takže jsem realizoval jakoby ztrátu, nicméně jsem hrozně vděčný, že mi trval ten stimul, prostě udělat tady ten irreseriální krok a opustit tady všechno, co jsem tady jako vybudoval, ten prostě krásný byt a krásný auto a všechno prostě zalití sluncem, ale pro mě už jako nudný, mně to přišlo jako fakt nuda. Takže mě to donutilo jako fakt vypadnout. By the way, prodávám Mustanga, kdybyste chtěli GTčko odpočtový rok 2017, 30 na to. Takže jsem rád, za to jsem jim vděčný, jako nechovám k ním vyloženě nějaký negativní emoce, samozřejmě nejsem rád, že to jako nedopadlo. By the way, ještě Ketogo Juicy ještě doprodávám, než odletím, zbytek pak beru do Tajska. Takže jsem rád za ten stimul, jsem rád za to, že mě to životě mega posunulo. Nemám to nějak extrémně za zlý, ale úplně jsem z toho nadšený nebyl a z mýho pohledu jako je to hodně neseriózní. A minimálně dát prostě vědět, nebo na to mít prostě aspoň lidi, třeba matchmakery, kteří tohle budou prostě pro ně řešit. Myslím si, že budget a tak na to mají, a když na to prostě nemají čas skrz gala večer, nebo že si jedu na dovču prostě po gala večeru, což chápu, že to asi vyčerpávají tříno chystat, a že se pak jako chtějí odměnit, tak by tam měl prostě nějaký člověk, který tady ty lidi bude prostě obsluhovat, se kterýma se to jako řeší. Jo. Mě psalo hodně lidí, že mají jako podobnou negativní zkušenost se týče jako jednání. A já chápu, že teďka prostě tam chce být každý a jsou to pro ně snadný prachy a exposure a tak dále, takže oni mají na parku a prostě někoho vždycky vyberou a vždycky na tom vydělají. Takže to jako chápu z tohoto pohledu, jo, že prostě nemusí úplně jako být v tomhle jako 100%. Takže takhle nějaké clashy, tím bych to uzavřel, neuvidíte mě tam asi nikdy, musela by přijít fakt nějaká extrémní nabídka, která by mě jako fakt donutila něco hodně změnit, ale aktuálně jako finančně mi to vůbec nedává smysl. Co týče exposure, já zvažuju celkový odchod do penze, nějaký podobě a pokud se budu věnovat jakoby tvorbě obsahu nějak seriózně, tak to stejně bude angličtina, už díky Tajsku jsem prostě zlepšil angličtinu na daily basis a dokážu komunikovat a vytvářet prostě obsah tak nějak prostě z patra, nedělá mi ta angličtina už problém, takže bych se stejně ubíral úplně jiným směrem a ten kloš by mě asi nic aktuálně úplně nepřinesl a rozhodně, i kdyby se to jako ještě domluvilo a dali mi víc peněz, tak stejně to ani zdaleka nemůže zaplatit tu investici, kterou jsem do toho dal, plus ten ušlej zisk, který jsem z toho měl. Takže lepší realizovat ztrátu občas a posunout se dál a investovat ten kapitál, jak časový, tak další do jako potenciálně jako dalších projektů, který to můžou vygenerovat. Takže to tak všechno pro tohle video, vůbec jsem to tady vlastně rozebírat nechtěl. A OK, uzavřem to ještě teda tou, protože jsem mi ptáte na toho brichtu, ještě ať to mám všechno z krku, ať pak nemusím točit ještě další video, ať dobře, ať to máme všechno hotový, ať je to vyřešený, natáčíme dobrý. Ale situace s Brichtou, já jsem se dělal ty gymy, doporučili mi lidi právě MMA Primal Gym v Praze, dokonce i Lesy mi to na té zkusce říkal, že když už jako chodí do trénovat, chodí tam, že super, že doporučuje. Takže jsem tam zajel, by the way hodina, cesta do gymu, hodina zpátky, to je fakt pain, už tohle, jako si říkám, to už je hodně velká oběť, dělat to dvakrát denně, si úplně nedovedu jako představit, ale budíš. Přišel jsem tam, byl jsem tam teda jako radši dřív, protože nechci přijít prostě do gymu, ještě jako influencer, ještě do kleše a ještě pozdě, jo. Takže přišel jsem tam radši tak o půl hodiny dřív, si myslím minimálně. Pozdravil, viděl jsem Leoše, byl jsem jeho velký fanoušek, by the way, pozdravil jsem ho, říkám ahoj a on, ježiši, jo, takže takhle to nějak začalo. Trénink super, kluci super, trenér super, kecali jsme v Tajsku, probírali jsme všechny možné věci, pak tam něco natáčeli pod RFA, to je právě to video, kde leakl i ta moje část, kterou jsem zhrňoval, jsem si tam měl něco napitel, chtěl jsem si natočit suvenýr, že jsem tam jakoby byl, protože jsem nevěděl, jestli se tam jako ještě někdy vrátím, nebo jako jaký gym vyberu, nebo jaká bude situace, tak jsem chtěl mít prostě pro sebe takový suvenýros. A ptal jsem se štábu, z RFA tam s nějakým týpkem jsme tak něco probírali a taky mě znal, to je hustý prostě, jak ten svět je malej. A i trenéra jsem se ptal, tak jsem dvakrát, jestli je to v pohodě. Všichni říkali jo, jo, jo. A ještě jsem to udělal na druhé straně úplně gymu, abych prostě se jim nemotal tam, kde to jako natáčeli v tom rohu.
No a dal jsem pár kombinací, abych tak vyletěl, to bylo to video, jestli se na to nemůžu vy, nebudu tady zprostě, nedostanu žlutý dolar. A říkám OK, v pohodě, vy, tentoval jsem se na to, šel jsem si dát sprchu, tohle, a když jsem jakoby odcházel jakoby z gymu, tak tam vlastně máte recepci, máte tam gauča, on už je dotočený, už tam seděl brichta a chilloval, tak jsem se musel ještě omluvit, že se jako omlouvám, jestli ho to jako rušilo. Ale že jsem se jako ptal štábu a trenéra, že všichni mi řekli, že v pohodě. A on mě na to odpověděl, že se můžete zeptat klidně Babiše, a taková jako dost arrogantní jako odpověď. A to jsem jako usoudil, OK, ten člověk mě prostě nemá rád, tady nemá jako smysl nic víc řešit. A odešel jsem, jo. Takže moje zkušenost s gymem perfektní, s Leošem teda jako tyhle je asi první a jediná taková zkušenost s, jako z bojových sportů s nějakým člověkem. Jsem v životě nezažil. Ale on už je prej takovej, říkalo mi to hodně lidí, že je takhle svůj a buď má někoho extrémně rád, extrémně někoho nerád. Já očividně spadám ty dvě skupiny a psalo mi i spousta lidí, jakoby, co jsou mnohem větší influenceři než já a nedělá žádný kontroverzní obsah a stejně prostě se taky nechoval úplně hezky k ním, docela a navíc bezdůvodně. Takže si to už neberu ani tak osobně, ale musím říct, že ten první den jsem z toho byl extrémně zklamaný, protože fakt to byl asi jeden z mých nejoblíbenějších zápasníků jako na české scéně, sledoval jsem všechny podcasty. A cítil mě dobrý hosty, byl i ten jeho humor, všechno se mi jako líbilo. Já jsem ho vlastně sledoval ještě, než jsem vůbec začínal s kulturistikou, tak jsem viděl, že on zápasil tyvo na Nově, tam měl zápasy vlastně v postoji, tyjo. Jsem, jako, když jsem nemohl spát jako malej, tak tam, on tam zápasil, pokud se nepletu. No, nebo si to možná s kým pletu, nevím, ale mám dojem, že to byl on tehdy, takže... Takže jako fakt jako neskutečný, tyvo, ale fakt jako brutálně jsem z toho byl zklamaný, byl jsem z toho hodně smutný, ale tak jako... Prostě s někomu jsi sympatický, někomu nejsi sympatický týpek, asi viděl nějaký dvě moje videa, nějaký dva TikToky, udělal si názor a tím to jako hasne. Ale jenom abych to jako dal do kontextu tu situaci a to je všechno. To jsou věci, které aktuálně se na sociálních sítích řešili. Já jsem slíbil, že se k tomu nějak vyjádřím, tady to je. Máte to v jednom videu, kde jsem vlastně chtěl vám ukázat nákup masa a nějaký typy. A to je všechno, teď jdu makat na nových jídelnících, jo, takže... Takže focus on your mission, přesně tak. KSP 30 na freddykriegel.cz, každý týden se nahoru, vyplatí se objednat co nejdřív. Teď je to opět moje priorita, zase budeme šlapat brázdu a pořádně makat. Čus.